myslím si, že to bylo hodně. Hehe, to je vždycky. Kde je tam? Teď byl úplně hotové. Jo, tak ono jde. Teď už je tam vlastně. To byl výborný. Jo, jde do toho. Jo, že to je. Už je to na Thank you.
Kolik těch našich dětí si zajde? Osm, že vás bude, víš? Ne, neboj. Poslední minuta utkání, poslední minuta prvního poločasu.